Takže čau lidi, já vás vítám u prvního vlogu oficiálně. Připravuje se teda video o tom, jak funguje hořák a tedy. To teda dostříhám asi až zítra nebo pozítří, to ještě nevím. Ale dneska si řekneme nějaký tipy, který jsem získal od lidí, jak vypadá nějaká moje basic pracovna, která je teda venku, jo. A zároveň si řekneme i nějaký jako věci ohledně glassblowing, a.k.a. pracování s torčkou. Takže, takhle nějak vypadá moje pracovna. Jo, tady mám takhle svoje nějaký tooly na to. Jo, tady si takhle vždycky opřu mobil a u toho si pouštím videa. Tady tohleto tak je vlastně můj kiln, a.k.a. moje pec, a.k.a. teplá lednička. Tady je pak nějaký sklo, který jsem zatím vyrobil. Budu dělat pak tutoriál, jak připojit takhle skumavku na takhle nějakou tyčku. Pak si zároveň i... Málo mi spadla ta metata. Pak si ještě řekneme, jak udělat takhle díru do něčeho, bez toho aniž byste museli dělat tohleto. Jo, že hodně lidí si myslí, že díru uděláte tak, že vlastně do toho zarejete nějakou špachtlu, ale ne, takhle to fakt nefunguje. A pak tady mám teda tohleto, to je na to, abych mohl vlastně... Tady takhle vidíte, tohle byla zkumavka by the way. Jo, to si pak taky ukážeme, jak udělat tohleto, aby to bylo rovný. Jo, tak tím to takhle tavím, tady vidíte od toho ten kroužek, to bylo poprvé, když se toho dotklo. Tak buď používám tohle porcelánový, to je na velký, prostě taková porcelánová deska. Pak používám samotný sklo na sklo, tohle je teda tvrzený sklo. Mám teda dva, kdyby náhodou se nějaký jeden rozbil. Tohle video nebudu stříhat, protože je to přece jenom vlog. Pak je teda můj hořák, český Meva, hodně ho doporučuje, fakt dobrý jak zmrt. A teďka nějaký tooly, který používám. První tool, který tady mám, tak je Blowtube. Blowtube se používá na to, když si takhle dáte do huby. A foukáte do ní. Jo, a foukáte do ní a vlastně tím můžete udělat nějaký bublinky, jo, anebo tím právě, že můžete takhle udělat díru do skla. Teďka asi budete ptát, jak uděláš díru do skla, vole, tím, že do toho foukneš. No, když do toho budeš foukat, nebo začneš stavit jenom jedno místo, do toho foukneš, tak ono vlastně se ti stane to, že tam bude tenká vrstva toho skla a pak teprve, když to udělá tu bublinku a ona praskne, tak ti vlastně do toho vznikne ta díra a pak ji jenom zahladíš, budeš ji také celou dobu zahlazovat a tedy bla bla bla. A to je vlastně celý, jak udělat díru, takový docela jednoduchý. Takže Blowtube máme. Pak sluneční brejle, nepoužívám je teda tak často, ale používám je, když dělám nějaký větší projekty, protože tady tímhletím, kámo, budete do toho koukat dlouho a fakt budete pomalu slepí. Ne, že byste z toho oslepli, ale prostě chápete mě asi. Další jsou kleštičky. Tyhle ty kleštičky, ty jsou nejdůležitější. Jestli váš táta má třeba nějakou pracovnu něco takového, tak jich tam může mít minimálně tak 20. Já vám teda ukážu, co s tím můžete dělat. Já si to tady položím takhle. Tady vám teďka ukážu nějakou tyčku starou, kterou jsem našel. Jo, tady vidíte tyčku. Jo. A vlastně vezmete tu tyčku, ty kleště a těma ostrýma hranama to prostě ustřihnete. Jo, a normálně se s tím stříhá sklo i normálně, normálně, že skláři dělají to, že normálně tím fakt stříhají sklo, anebo když je to sklo natavený, tak udělají to, že ho prostě ustřihnou, prostě, že ho ustřihnou. A normálně tím můžete jako takhle
katovat sklo i bez toho, aniž byste potřebovali nějaký fancy tools. Jo, takže kleštičky z těch nejdůležitější, dají se využít fakt skoro na všechno. Pak jsou teda pinzety. Já mám teda dvě. Jedna je velká, to je když třeba budu chtít zvětšit nějakou díru, nebo třeba nechci, abych něco držel, tak si to vezmu prostě takhle. Jo, prostě si to takhle vezmu do toho. Jo. A tyhle ty zrovna velký jsou dobrý jak sviň, kde se dají sehnat třeba ve Zvenimexu se kupujou, tak nevím, za pajdu jsem tady to koupil. A za pajdu jako docela solidní věc na sklo. Tady tyhle ty taky zase, tak 20 korun, úplně to stejný, nechcete něco držet, tak si to takhle vezmete. Jo, anebo právě, že takhle tím různě modelujete tu díru. Pak nůžky. Já mám teda specifické nůžky a to jsou přímo nůžky na sklo, který jsem našel. Jo, používají se teda většinou tyhlety. A nebo prostě starý nůžky, který najdete pomalu i u popelnic. Tady tyhle ty nůžky vím, že jsem našel u popelnic. A jsou dobrý, jako když třeba zase budete chtít něco také zvětšit, jo, že prostě to zvětšíte, nebo prostě něco budete chtít udělat. Pak je tady špachtle. Tohle je zrovna špachtle, která se používá na chemii. A zase taky buď něco také chcete zvětšit, nebo něco právě, že třeba tady tyhle ty věci, jo, jak vidíte, tak ty jsem udělal touhle špachtlou. Prostě nastavíte jednu věc a uděláte do toho takovýhle dent. Pak teda ještě šroubováček nějaký starý, tak ten se taky dá na něco využít. Jo, ten ještě budu používat. A pak poslední, co používám často, tak je sketchbook, do kterého si nejdřív nakreslíte, co chcete dělat. Já teďka budu dělat z tohohle nějakou dýmku nebo něco takového. A tak nějak, no. A to je teda všechno. Pak se teda vysvětlíme, jak udělat tohleto, jak prostě přidělat nějaký takhle zkumavky a tedy. Takže máte se na co těšit, tak čus.